Když na pasekách uzrály trávy, to měla Víla Amálka vždycky moc práce. Každou paseku musela obtancovat z konce do konce, aby se klásky dobře natřásly a semínko se široko rozlíklo. Jestli já jednou někoho žahnu, křikla ostrým hláskem kopřiva. Jen zkus udělat ještě krůček. Ale já přece musím ten krůček udělat, protože jinak by tu napřes rok nevyrostl ani keříček trávy. I obyčejného člověka takové žahnutí kopřivy strašně pálí. A což teprv jemnou Vílu. Vílí slzičky zem nepije, kde plakala Víla, tam navždy teče potok bez rybičky. Na druhé pasece v tu dobu sekala Kordulka trávu pro širokou bábu. To je ale zvláštní potok, divila se Kordulka. Není v něm ani rybička. To někde pláče Víla. Kdo pak ti co udělal? Ptá se Kordulka Amálky. Já jsem jí žála, povídá pyšně kopřiva. A tebe šlehnu taky. Vílý smutek zažene jen větvička máty. Z máty šel takový vítr, že to Amálce odfouklo všechnu bolest. Jsi hodná, řekla nakonec Amálka. A ty se nebojíš, Víly? Bojím, řekla na to Kordulka. Jenže nechci, aby Víly plakaly. Když Víla založí potůček ze slz, ten potůček pak tam teče na věky. Široká bába už na Kordulku čekala. Kde máš nůši? Křikla bába. Ona mi uplavala po vodě, špitla Kordulka. A to mám pro tvou hloupost přijít o nůši? Zaječela široká bába. Za takovou službu ti zaplatím březovým grošem. Hned Kordulku necháš, křikla Amálka na širokou bábu. Já chci zpátky svou nůši. Dostaneš nůši a ještě něco navrch, řekla na to Amálka. A kdy prý dostane to navrch? Chtivě se ptá bába. A Amálka, že už proto běží. A teď přes tu kytku foukni proti široké bábě, pošeptala Kordulce Amálka. A ona to byla Pilina kejchavka.
A tak široká bába stejně přišla o nůši a Amálka s Kordulkou posílali po potůčku kvítky návratníku, aby se zas obrátil a tekl z kopečka, jak to má být.